Welcome to Newland's how-to series of videos. Nazdar. Tenhle New Holland už je jenom fous od toho, aby jezdil úplně sám bez řidiče. Automatický otáčení IntelliTurn a souvraťová automatika HTS2 je prostě naprostá bomba. Stygově už jsem dal výpověď. No, pro fanatiky řízení traktorů, co se potřebujou v práci zřídit jako na galejích, to není dobrá zpráva, ale zatím tam někdo sedět musí, i když se u toho klidně může koukat na fotbal. Konkrétním přednastavováním vás nebudu zatěžovat, to udělá můj kámoš Andrew. Sekáč za volantem si může klidně číst filozofický romány nebo čučet na televizi, protože jeho práce se omezila na potvrzení přednastavených funkcí zmáčknutím jednoho tlačítka. Jediný, co je nebezpečný, že se to musí potvrdit včas. Takže po flámu doporučuju hodně hlasitý buzení. Ale když to nezaspíte, je to naprostá nádhera.